Gamster! No, teď to jsem já, ne? Přestaň! Ale já ti Gamster, ne? Divně! Hele, Gamster! Ty se Gamster! uklidněj. Přestaň! Patku. Gamster! Dostaneš čelovo. Jo, ty dostaneš hlavičku, co? Já se jmenuji... No to je jedno, jak se jmenuji. Ale... Já čelo a, jako čelo a hlavička, to není to samé. No je, a já jsem hlaváček, že ti mám takovou hlavičku, že propadneš oknem. Ty krávo, to znělo drsně. Hele, Gamster, už máš... No jo, mám to. Ježíš, přestaň! Gamster, máš už ten portál? Jo, mám On ty. se tam směje potichu. A já ti to nebudu říkat 10krát, ty Přestaň. jsi Já... prostě na tvrdlý materiál a já ti to nebudu říkat 10krát. Ne, nebudu ti to říkat 10krát. Co si myslíš? No, že jsi Gamster, nesměj jsi se. asi trochu na hlavu. To si myslím. Druhu, burat. Drivu, ať poticho. Já ten Skype nester mě, ale. Přestaň. Přestaň, ne. Už to ale vážně mám dost. Hej, na to. Gamstere, už máš tam. Už si představuješ jako granáta, jo? Mm. Ty vole, to byl další, ty vole. Přestaň. Tak to už ze mě asi teče krev. Gamstere, už máš portál. Jo, mám. Jo, radu. Jo, mám, jo. Já si jdu vzít tatarku. Dej si vzít majolku, vole. Ať jsi frikulín jak ten v tom té televizi tady, na YouTube. YouTube, já vám to z té hlavy vymlátím. Mradí. Jak má ostatní? Odejď! Odtuň to! Ty jo, počkej, to byla asi jeho ségra. Tak začneme srát jeho ségru. Tak mě. To nech mě bylo na mě, nebo co? Chlapni. To bych měl říkat spíš já tobě, ale ty mě úplně fyzicky týráš, vo. Chlapni. Psychicky mě týráš už. Chlapni. No, prostě mě týráš, no. Chlapni. No týráš mě. No, chlapni. Tak mě ty čupky chytly, vole, a mluví za to ty, kurva. Chlapni. Tak určitě. Chlapni. Jo, už to bude. Jo, Gamster. Jo, mám to stáhlý, neboj se. Vody. Přestaň, já Jo, bych je to stáhlý, jo, je ten program úplně na hovno. Stejně jako já. člověk dvoumetrovej. Ty, Ještě jednou. mě chce léčit. Nějaká adresa nebo něco takového. Jo, psychiatrie. Ty mě pozýváš k sobě domů? Ne vole. Tobě právě chci jít. Jo, ke mně chceš jít, no tak to jo. Tak nic, a na co, že tě to vůbec pozývám? Na kafičko nebo na čajíček? Jak je libo, víš co? Ty blbečku, nech mě už bejt. Ty vole, ty si nic nekoupil, jo? Ty máš furt ty dvě stejný šitky. Martiny, proč třepat nemíchat, že jo? To seš celej ty vole. Ale, hubu. Tak nejseš James Bond, no, tak nejseš Frikulín. Ale buď sticha, jo. Jsi obyčejný vody. Mám se naštvat. A ty si myslíš, jak seš co, jako dvoumetrový, Já no? bych řekl, že seš na straně už delší dobu, jo, tak jako... No co mi k tomu řekneš, povídej. Že mám plnou pusu. No, tak to je dobrý, s tou se nedá mluvit, ale... A mluvím snad. No teď si řekl něco. No No protože... mluvím snad, Tak, ale no. jako... Nebylo slyšet, že bys si měl plnou, ale... Pojď mi tu majolku v klidu, jo. Ale já jim hořtici. Pak diskutuj, no ještě lepší. To budeš zdravý. Jo, jako ty, viď? Na hlavu sice asi ne, ale... Kašel mít nebudeš. Ty budeš... No, jako ty, viď? Ty máš kašel. No tak... Mně je to normální, že jo. Mě to ani neudivuje. Můžu ti nabídnout něco? Tak určitě. Kafíčko, nebo... Já už bych nic nenabízel.
Boris, No, ty máš furt ty dvě stejný šitky, ty vole. jenomže oni tě úplně v pohodě dají, víš, na rozdíl od těch tvých. Jo, tak to si zabil, no, teprve teď. No a co mi řekneš ještě, Borisy? Že mám plnou pusu. Ale s tou se nemluví, to už tě mohli naučit rodiče. Až to spolkneš, tak mi něco řekni. To nebylo, ty vole. Ne, furt jí máš plnou, nemluv ještě. Jsem byl já, víš, ale. Jí máš taky plnou. Já už vejkačku, ale. Traček. Boris má sračky. Takže vejkačku, no. Tak určitě. Stejně jako já.